Tady T-Guy, zdravím vás u dalšího videa. Teď se podíváme na novou hru, která se jmenuje Remember Me. Mám tady s sebou hosta, který se vám i představí, který vás možná i pozdraví. Ahoj, jsem Tomáš. Tak Tomáš. Good day. Can you hear me? Yes. What is your name? Lillian. What year? What did you say? Lillian. Dan. Now that's a first. Not to worry. We'll scrape away those last memories. What year is it? I don't know. It's 2084. Do you know where you are? No. Not so resistant after all. Thank you for your cooperation. Dr. Quaid. Yes. This subject is displaying some resistance. Complete the substitution protocols, then send her to me. I'll erase the last barriers myself. Yes, Doctor. A už můžeš chodit, super. Please follow the orange line to your next assignment. Where the hell? Tak co, jak na tebe zatím ta hra působí? Nevím, zdá se to celkem pěkný ze začátku. No, animovaný je to hezký. No. Vypadá to zatím dobře. No. To vypadá, ale jako že stejně, ten... víš co, mohla by to být běloška. Jak já prostě říkám, když hraješ za černocha a je to na začátku hry, tak prostě tě úplně potká neštěstí. Tak vše krásně také. Takový pocit, že ten tutoriál se bude táhnout. No, no. Mám rád, jak telefonuje z někdy, když nemá telefon, no. To je taková ta dobrá věc. Bych taky chtěl mít. A taky se mi líbí, že mají úplně to samé oblečení. Takový... Už to mi začíní to. A tamhle jsou extra hodnotenky. To by si spřál, ne, mít zadu, no, ale mi taky Matrix. Pojďku do Matrixu, se tam zapojí kabel, nabíječku a jedeš. Ne, on ti zapojí USBčku zadu do hlavy a zapojí tě. They're about to wipe your brain now. Don't let them do it. I need to create a diversion. Be ready to move when I say. Vidíš, to už se rozpadá. I'm the voice you have to listen to if you want to live. To je strašný.
jako sice neví kam jde, ale jde na smrt, jo. Možná to tuší. Zajímalo by mě, jestli se dozvím, kdo to je ten Edge. Nějaký neznámý dítek. A trošku fejly. That got their attention. Z důvodu technických potíží se poprava odkládá o dvě vteřiny. Prosím, zůstaňte na svých místech a užijte si pobyt. Musíš najít dole. Z ničeho nic se to otevřelo, oni tam prostě, ale už tam ani nebyli. To je strašné. Takže tak vůbec. Ale ta S normálně. That ass. Taká malá slonice. Se špinavýma rohama. Nesvítivýma. Jako, já bych si do toho robota hned vlez, jo, takový bezpečnostní opatření. Takový Iron Man. No, přesně tak. Teď kudy? No, teď tudy. Kázuba dneska chůze. Něco se děje. Something big to happen! Just now. A? Uchylnej transformer. Je to opět to nejdivnější pronásledování v historii lidstva, jo, ale... Že to je prostě moká. Tak to zatím přežil, tak dobrý. Those boobs. Get up. You've got to keep going. Má ona podprsenku nebo ne? Nebudu mít stužení vlastními. Takže žábe ultra to? Ultra průsvitnou. Mumie. Slide into a casket. Přímo do spalovny. Teď musíš udělat tu jedinou logickou věc, co tě napadne. Když vidíš mumii, kterou dávají do rakve. A vyhodit mumii samozřejmě. Když ne v tomhle pořadí. No a pak se zavřený rakve se dost blbě vyhazuje tu mumii. A teď konc klaustrofobie, ne! Puste mě ven! Puste mě ven! To jsem komutila, do prdele, ne! Já chci žít! A direktor řekl, nebudeš, tě. Přesně tak. Zase ten Pierre Sous. Já vůbec nevím, kdo to je. No, tak to nemůžeš vědět, to je začátek hry. A propíkaný mrkání. Byl? Nilan, are you okay? No, I need to get out of here, get me out of here now! Jestli proto vědomila, že je v té rakvi, do které vlezla dobrovolně. My name is Edge. You have to trust me, sis. I just did, bro, and now I am trapped in a coffin! I must prepare you for what is waiting outside. The enemy is Memorize, a corporation that has digitized and commoditized memories. They call it Sensen technology, and the world is addicted to it. You follow? Yes. You were a memory hunter, Nilla, the best. Other hunters merely pillage memories, but you can remix them. And above all, you are an aorist, just like me. Why did they do this to me? Má ošklivý vlasy. You were a revolutionary fighter and my best agent. We all fought to assure that no firm might build a monopoly on all human memories. But I failed. We were rounded up and imprisoned. Oh, this is all very interesting, but I really have to get out of this coffin. Jedno velký mínus nejde přeskakovat ukázky. The current is going to take you to slum 404. Once you've landed, I'll tell you my plan.
přejede po tom těle, víš co, zepředu. Vždycky tak důkladně. Trošku nenápadně. No, no, nevím jako jestli nenápadně, já bych řekl, že to bylo nápadný až až. Aha, takže neopaříš. Rok. Ani nechci vědět jaký. Čas. Ani nechci vědět jaký. Zase jsem si to mohl přečíst. Vlastně jsem si to i přečet, ale vůbec si to nepamatuji. Si to přečet. And I'll give you directions as and when. Takže co jsme zatím zjistili? Hlavní postava je v podstatě zlodějka vzpomínek a momentálně někdo osral a ukradl její vlastní vzpomínky. Teď se nachází někde ve slemech, v Neopaříži, roku 2000 něco. No a každopádně, jak už to tak bývá, jako v každém špatném americkém filmu z budoucnosti, teďkonc jí a její kontakt honí pro no fucking things. No zkrátka, nevíme proč. Zatím. Jenom víme, že jsme utekli. Takový trošku moderní šílený asasinský. Přezumíte mu. A Matrix jsem vzadu na hlavě. Hele, Chrissy. Oh. Upla. Ale koukni, tam jsi masky normálně. Jste, jo? Já chci taky jako jednu masku. Se mi líbí. Pána prstenu. Milášek. Z moderního světa. A jsme ve městě. Nice. Sci-fi pán prsten. No, no. Zdá se mi, že tady je možný všechno, takže... Filmové jsou tady. Ježiš, ten to je strašný. Myslím, že nevím, jak teď. Oh, Gloom to docela schytal. A tohle to je nějaká podivná schopnost, že ženská si z kombatu dokáže sama léčit nějakými podivnými kombaty. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. No, spíš je to divné, než neuvěřitelné. A už jdou jenom dva, tak poslední. Jeden. Poslední. A vyplašil si holuby. Ty musíš a zombi. A kombaty. Vážně, proč mají všichni ten Matrix vzadu na hlavě? Vypadá to hodně divně. Super healovací kombo, poha. Jakým zázrakem jsem nespát? Že jo, taky skočila úplně dolů, ale... Jdeme pokračovat? No to jo, no, ale ty jde zpátky. Možná tady. Menší dezorientace. A ty kanály, ty. Teď už je to hodně. Na tu chvilku, jo. A Harry Potter kombat? Do koulí. A do koulí. Jo, ty si to používáš, co? Bolsklo! Nasračka. Co to kurva? Co to je za Matrix tohle? Proč by ho odháněl? Zákazníka. Nice, černý boty. Byli jste hru Remember Me, doufám, že se vám tady líbila a snad si i taky vy zahrajete. Já nevím, tak hraje se to hezky, když na mě je to moc zmatečný. Si já koukám na jednou nevím kudy kam, ale je to hezky a příběh je zajímavý. Takže my se s vámi loučíme,